Ano, takže něco málo krátko po 6. a party je zatím v klidu. Všichni jsou střízliví. Jo, to je procházky, koukej, jo. Natáčíme se panáku, jo. Jo, pokaží panáku. Hele, prodiči! Bomby prošel. No dobře, takže všichni už nejsou střízliví. Ano, je zhruba 10 hodin a party už je v plném proudu. Někteří slabší už leží. A tě kopnou, idiote! Jde tancovat, vedle. Tak chcípni! No můj. Pár spíkovanců. Je 2012 a je tu bojová zóna, pane bože, umřeme tu všichni! Bože, co to děje? Čul virální video do Equosféry, jak mu to utrhne ruce. Jde ti to na vizi. Pane bože! A to ty čura! Kryjte se všichni! Fire in the hole! Oh yeah! No co to je, hej. A ono nic? Počkej, to jsem až prděl. Počkej. Lizy a jeho šampáňu! Hej, oni nás minuli! To je čura. Party máme u konce, je zhruba 2:30 ráno. No, vydrželi všem. To už je všem. po pár více rumech, no, to už je po pár. Vydrželi jen ty, 2002. to nemyslím jen ty nejdolnější. Trošku bordel. Bomby, ale nevím, co udělali, do pičány. Bomby spálení. Bomby pro 2012. Fuj, špatně. To by si vstávej. Drž hubu! Zmrde! Ještě zrekapituluji Cherryho. Jsem řekl party u konce. Jak se cítíte? Výborně. Tebe se neptám, ty nekalíš. Výborně. Cítíme. Ej, tak se, přestaň Ty kapit. vole! Co pak řekneš, Jerry? Pojď chrápat. Jak se cítíš ke konci party? Ke konci party se cítí fakt mizerně, jako pojď chrápat, vole. Ej, ty se mi nesměj, hej. Hej, nechoď ještě spát, my se ještě nechce domů. Vůbec, jde spát. No, nechci domů ještě. Tak ne, jo. Nebuďte dlouhozůru. Nechci, hej. O jo, dám si. A nyní. Chvilka napětí. A nyní přehlídka. Jako první přehlídka o žralu. No, prostě busy, no, prostě mám tady svůj kabál, svůj ožralecký a pohoda. Kde je jeho spacák navíc? Jeho spacák navíc, no. On si točí na mého spacáku. On se bude vysprchovat, spíš po třetí. Proč se vůbec dvakrát sprchoval? Ty tam nekal, co si můžeme říct. Je uteču. A nyní přehlídka v plavkách. Fuj, to je nechutný. Ty nemluv. No, to ty kuřáci jsme. To je konec dnešní silvestrovské party. Příští rok vás vítáme. Těšíme se opět na vás znovu. Devíčko to robíš. You spin my head right
you go down, when you go down, down. Walk out the house with my swagger, hop in there with yo, I got places to go. People to see, time is precious, I look at my Cartier out of control. Just like my mind where I'm going, the women, the shorties know nothing but clothes. No stopping at my Pirelli's on, unlike my jewelry that's always on. I know the storm is coming, my pockets keep telling me it's gonna shower. Call up my homies, it's on and popping the night cause it's meant to be ours. We keep a fadeaway shot cause we ballin' this platinum Patron every hour. Look mama, ow, you just like the flowers. Girl, you the truth with all that goody powers. You spin my head right round, when you go down, when you go down, down. I watch her go. She got me throwing my money up. Ain't nothing more beautiful to be. It's going down. From the top of the pole, I watch her go. She got me throwing my money up. Ain't nothing more beautiful to be. It's going down. Hey, Charlie must know I'm the man. My money lover like a #1 fan. Don't open my mouth, let her talk to my fans. My Benjamin Franklin's. A couple of grands, I got rubber bands. My paper planes making a dance. Get dirty all night, that's part of my. We building castles that's made out of. She's amazing, I'm fire blazing, hotter than Cajun. Girl, won't you move a little closer? Time to get paid, it's maximum wage. That body belong on a poster. I'm in the days, that bottom is waving at me like, damn it, I know you. You run the show like a gun out of holster. Tell me whatever, and I'll be your gopher. You spin my head right round, when you go down, when you go down, down. I watch her go. She got me throwing my money up. Ain't nothing more beautiful to be. It's going down. From the top of the pool, I watch her go. She got me throwing my money up. Ain't nothing more beautiful to be.